Takže čau lidi, zdraví vás Larpik LP u hry Shake Fidget u 6. dílu a dneska to bude postava Obrokus, nová postava Sniper Potato a postava Foxák a dneska to za Dandyho nebude, protože je tady Dandy se mnou. Ahoj, ahoj. A ještě tady mám dva kámoše, tak. Bubík 6/7 a Davas LP. A dneska to bude zase jako vždy hra Shake Fidget. Voláme spolu po Skypeu. A jsou všetci u mě v Čechu. Dneska si založili postavy. Jsou ještě lamácké levely, ne tak jak já, level 4, level 52. A no a Dandy už je 20. Jednička. Pardon. A dneska určitě u Foxáka budeme zkoušet podzemka. Už bychom mohli dát to dlouhé podlaží, když Dandy už má v 6. podlaží, no. U Obroku se dneska soustředíme, aby jsme našli v hospodě rukavice. A na Sniper Potato, nevím. Tak, hrajete, hoši? No. Už je to někde v hajzlu, najdeš ty rukavice. Možná jo. Tak, už hrajem. Hej, Davas LP, pojď si dát souboj v aréně. Dej si arénu. A dej si, vyhledej si v síni slávy jméno Sniper Potato 16, nebo já to udělám jinak. Davas LP, tady. Tak Davide, já na tebe zaútočím, schválně. Tak, pojď. Na ranu, Davide, na ranu se si tě killnul. Podívej se do pošty. Na ránku, na ranu, hedge. Momentálně nemáme žádný komentáře k tomu, co se právě stalo. Haha. Ani já, ani Bubík. Že jo. Tak pojď. Sakra! Nějak mě to nejde v aréně, ale s Foxákem, to mě štve. Ukaž, já... 10. Já si musím vylepšit staty a je mám hrozně slabé. Hlavně výdrž. A obratnost. Ukaž, podzemko, jdu dát podzemko. Vyhnutí. Vyhni se, ty magore. Vyhnutí, yes. Sakra! Dobré. Sakra! Ne, zabilo mě, tak to dáme, jdeme do toho dát ty 3 huby, které máme. Koho dáváš právě, smrtku? Ne, kostlivca. To tam ty myslíš nemáš. Myslíš toho? Nejde taky ten si tě killnul. On je na sílu. On je 12, o 2 levely vyšší než já. Ale já si ho prostě nekillím, nevím proč. Ukaž. Sakra. Pojďte dceru, taky asi na šejga. Tak, podíváme se s Obrokusem tady do hospůdky. Najde si nějakou lamínku. Ukaž, 49, už držte mě palce, je to válečník. Jdu zaútočit na Davase. Fakt, jezdíš si. Pojď zaútočit na mě, když jsi taký borec. Ano, Foxák LP. Ale ne na Foxáka, na Obrokuse. Chápeš, že prostě ale je jasné, že dáš Foxáka, ty magore. Já jsem dal právě teď bojovníka, který měl 191 000. A co když dám Obrokuse? Nedáš. Mně nedáš. 63 000 ti zbylo. Já jsem si ti dal na radu, že jo? Tak tohle byla trošku jiná liga, nemyslíte? No tak když si troufáš na level 2, tak jako ani ne. Ukaž, co máme s Foxákem ve zbrojírně. Samé kraviny. To bych mohl. Taky za pičoviny a pořád dokola. Davasi, seš tu? Ano. Dobré.
Jinak do popisku vám dám Davasův kanál, Noobův kanál a Zatím nemá. Buba nemá kanál. Já si jdu najít Davas LP. Bubík Ještě jde nemám video, ale... 2 zlaťáky do Čechu. Víte, kolik to je 2 zlaťáky? No, já jich tam dávám i přes 1000. Obro 13,27. Obro kus daroval 324 zlaťáků. Já každý den dám aspoň 1000. Jo. Ano. Že jo, Přemku, teď já jediný tady donatu. Jaký Přemku? Já si tě furt pletu. Já si tě pletu s mým kámošem, který se jmenuje Přemek, Noube. To mě sere. Že jo? Jo. Ale já nevím, co je lepší. Mám už prodat tu hůlku, která má poškození 180 minus 280 minus 230 a... Ty vole, to je zábava dneska. Že jo. Možná bychom mohli jít zapařit MC. No jasně, já budu hrát na mobile, co? Tak jo. Hej, Davasu, máš to zapnuté, to MC nebo někdo? Já ne. Jdeme na moc. Tak já jdu pařit singla. Aspoň teda, no. Vyloučit sniper po tejtou, ne? Hej, kámo, ty jsi babo. No. A? To je dobré. Co? Já jsem baba, to jde, však co no. Každáme single. Toto? To má prdel. Podzemko ještě. A tady je toto. Píče, já zase chci na podzemko, co mě tady děláš? Nube, nenadávej. Jo, nenadám. Ano, nebo tě vyloučím z hovoru a už nebudeš točit s náma. Jo. A napište do komentů, diváci, jestli byste chtěli, abych si zahrál Akinátora. Dobrá hra? No. Protože nevím jak vždycky, ty vakone. Já můžu nadávat. Co je, ty jsi blbej. Portál démonů, to se dá. Portál do porno světa. Hej, nech toho, Nube. Jo, sorry. Ale je to směšný. Je to směšný, ale pro diváky ne, diváci jsou naštvaní. Diváci jsou malé děcka. Ale ty jsi malé děcko, ty debile. Ještě řekneš... Hodně dlouho. Diváci, schválně napište do komentu, jestli je Nub malé děcko. Starší než ty. Ale drž hubu. Jsi malé děcko a hotovo. Tak kdybys byl starší než já, tak točíš videa. S počítačem, který je slabý, jak ho mám, to nejde prostě. No, tak proto paří šejka na mobile právě teď, že jo? Noob má iPhone. Vole, toto video musíme smazat, protože my se tu ještě mentálně docela dost pohádáme. Ale prosím tě. Nube, ty už jsi dost mentálně postižený, tak radši bych byl v klidu, jo? Davasu, ty tady ještě jsi? On chvíli byl za sestru. Brsk. Mrsk, spadl důle z okna. A já zase z kola. A co? Kráva! To není pravda, ty debile. Jak můžete vědět, Davas je velký debil. Noob to taky dosvědčí, protože ví, jaké to je, když je i on debil, že jo, Noobe? Ano, a Dava se znám, to je pěkný kokot. Vždyť chodí s tebou do školy, ty. Kousavý dračí náhrdelník zubové víly. Je lepší obětovat zub, než si začne vybírat sama. To, co jsi získal, co? To je nějaký epik? Ne, to tady někdo má nějaký...
třeba já. Hej, Nube, nevíš, jak dlouho natáčím? Počkej. 32 minut. Já natáčím 32 minut, jo. No, tak jak vidíte, aj budu. Zavi, No, máš pocit, že už netočíš. točím. Ještě jo? Ano. Tak to musíme vystřihnout. Nube, neříkej mě Zavi, to je moje přezdívka jenom ve škole. Teď jsem Foxy nebo Pig. Kurva! Nube, já tě vyhodím z hovoru a už na tebe seru. A nikdy s tebou nenatočím videjko. Nech mě, prosím. Kurva, to jste neměli vidět. To máš, krávo! Prase! To má něco společného se mnou. Davide, slyšíš se, prase? A kráva. Tak kráva je tvoje segra. A co asi dělá kráva a pras? Mistr je pořádnej vůl. A mama je starší. Fakt jako, diváci, ten noob, to je fakt debil. Hele, Buba něco píše. Hele, Bubo, co? A má 20 palcového. Jako 20 palcovou. 20. Debil. On je retardovaný debil. Hlavně, že ty máš mikrofon jak něco. Slyšíte mě divně? Ne, jo. Ano, trochu. Jo, trochu víc. No. Shit in Macek. Macek LP. Mám ho 20 palcového. Fuči mi na kule 20. Mi na kule loto. Fučí mi na kůle LP. No Davide, fučí ti na kule, to zjistil až teď. Dává si a ne Davide. To je úplně jedno, Dava se, David je příbuzný. Ježíš, to je jedno! Neříkejte jim křestním jménem. Jasně, já nejsem křtěnej. Gogomanovi taky někdo neříká, já nevím, jak se jmenuje. Danko. Ano, Danko, no. Nebo Pedrovi Mira, nebo jak se jmenuje Pedro Hajzl. Říkali Petr, on se jmenuje Petr. No, A Peťanovi taky někdo neříká Petr při videjku, no. Games. O, se jdem na Minecraft. Jdeme pářit. Něco, Peťan Games. A jo. Hej, zavíš? Mě znal. Já nevím, kdo je to Zaví. Znáte někdo tady Zavího? Ne, já znám jenom Lartpik. No já taky. Zavího je. Foxy, ještě točíš? Ano, ty debile. Ty vole, my to video doděláme. Ale bych to mohl ukončit. Aspoň bude sranda. Už bych to mohl ukončit, co vy na to? Jo, určitě. Takže lidi, my se s váma loučíme z tohoto vyfailovaného videa. Hlavně noob, taky debil, tady s náma točí, příště ho s ním točit nebudu. Loučím se s Davasem, loučím se s Bubou a s Noobem asi taky. A čau.